Čus, jsem Švrýka a dneska naši videjko zase z dalšího pokračování z Isle Buildera. Dneska ji budeme pokračovat dál, protože jste si docela dost psali o to, abych natočil pokračování, že se vám právě ta hra hrozně líbí a že byste z toho chtěli takovou menší minisérii. Takže jo, proč z toho samozřejmě nepokračovat dál, že jo? By the way, od minule jsem trošičku postoupil, protože si můžete všimnout, že mám trošičku vylepšený baráček v tom letadle a zároveň mám kapacitu jídla teda na 40, takže jako to je docela dost velký upgrade, co si budem. Já teda můžu tím pádem upgradeovat ty naše lidi, aby samozřejmě tady byl jako lepší a všechno možný. Mohli bychom upgradeovat samozřejmě stone mining i ten crafting speed. Koukám, že už zase nemám jídlo, takže vojničku zase tady aspoň můžu nahrabat. No a co bychom dneska hned do začátku měli udělat, jedna taková velmi podstatná věc, je to, že bychom měli vycraftit si konečně náš první fishing rod, jo. Ten je asi nejdůležitější na ten začátek dneska, co bych jako bych chtěl právě udělat, protože aspoň už konečně tady tyhle ty týpci půjdou chytat ryby. Jo, konečně aspoň se jim takhle udělá jako novinka, že můžou dělat něco jiného, takže dám jim pokyn, ať udělají svůj první fishing rod, budou na to potřebovat 41 dřeva a 14 kamene, což mi přijde, že je docela dost. Ne, že ne, 41 dřeva, kámo, na fishing rod, kámo, kam to chceš dávat, to teda jako nevím, nebudu to ale řešit. Ale tak či tak, jakoby, aspoň už má nějakou první práci, nemusím se o ně starat. No ale pokud se vám bude veliko líbit a chtěli byste lidi pokračování, samozřejmě hoďte tam ten like, ať to vidím, že opravdu chcete pokračování. A jo, když tak prostě natočíme další pokračování z tohohle stavení nějakého ostrova, no rozumíme si, z naší krásné malinkatý vesničky na ostrově. Já jsem fakt zvědavej, kam se dneska až dostaneme. Hlavně bych to možná viděl na to, že bychom si možná dneska postavili zase hned na začátek potom větší tady tuhletu věž. Protože ta věž je docela dost podstatná, jo, aby jsme tady mohli dál potom pokračovat, aby s nás bylo zase pět a hlavně, aby jsme si tady mohli třeba konečně minovat nějaký jako nějaký iron a takhle, jo. To by bylo celkem dobrý. Ale takže tak teďko koukám, už nám jde první týpek teďko tady chytat rybičky, takže čušte na něj, jak tam stojí, snaží se chytat ryby a nepřijde mi, že by nějakou teda chytnul, teda jako koukám, že to bude docela těžký, jo, ale jo. Chytil dvě, tak dobrý. Dobré, hele, tak když máme teda možnost zase dát upgrade, tak pojďme upgradeovat něco, jo. Dáme upgrade třeba, hele, fishing speed, jo. To můžu upgradeovat taky, tak hele, 5, 6, počká to upgradeu maximum, jo. Ať je to pořádně upgradeovaný, jak šli hned všichni najednou chytat ryby. Ježišmarja, vidíte, jak to prostě všichni běží s tím prutem, tak se nedivím, že to potřebovalo 41 dřeva, když všichni najednou začali prostě tady běhat s prutem, jo, no to je jedno. Hele, to bychom teda měli a já bych teda mohl teda složit dělat další věcičky. Takže, do čeho se pustíme dál? Možná bych to teda viděl teda asi, teda ta věž je potřeba na ten stone storage, ten potřebujeme vylepšit. No to je docela jasný, no tak uděláme stone storage a potom pokračujeme samozřejmě dál v té věži, jo. Jinak to jako léčko nevidím. Takže ne, ale docela dost dobře se mi tady takhle na ně kouká, jak jedou jak fretky, co se týče právě toho kamene. Protože čuště na to, já potřebuji 130 kamene na to, abych teda jako tady něco ještě vyupgradoval. 98 dřeva už v pohodě nabrali, ale 130 kamene je fakt docela dost. Ale docela je vtipný, že to neustále berou teda z jednoho takovýhle malinkatýho šutráku, teda To je docela vtipný teda, no. Ale dobrý, ale vidíte sami, jako jde to strašně rychle, protože každý z nich nese 3 kameny, takže tím pádem vlastně dohromady můžu dát 12 kamenů a jedou, furt se točej, prostě jede to hrozně rychle, to už jsem fakt strašně rád, ale horší podle mě bude potom to kraftění dohromady, jo? Toho se trošku bojím, že bude podle mě docela dost jako zdlouhavý, no uvidíme. No teda to kraftění, které jim jde fakt pomalu, já tady má čekám hrozně moc dlouho, vidíte, jak se to pomaličku posouvá. Podívejte, je tam kurzor a pomalu to jede, to je šílený. Ale dobrý, máme to postavený, takže by mě teďko celkem zajímalo, jo koukám, 24 je teďko kapacita, takže to je docela dobrý, to docela celkem zírám. Proč tam ty jdou všichni teďko chytat ryby? Běžte tady si naplnit svoje vlastní potřeby, co tady máte, ne? Ježišmarja, no jenom chytají ryby, no. Prostě je vidět, co je baví. Hele, já bych teda dal teda, aby udělali teda samozřejmě zase další věž, upgrade věže, takže kašlete na ryby a pojďte dělat věž, jo?
potřebujeme upgradeovat věž, aby jsme teda měli samozřejmě zase dalšího člověka, aby vás tady bylo 5. A zároveň, aby jsme teda už mohli konečně sbírat ten iron, který je tady takhle dole. I když teda do posled jsem teda jako. No já teďko si nejsem jistý, jestli jsem viděl, že bychom už ten iron za chviličku teda mohli používat nebo ne. Já teď nevím. Věž už se konečně kraftí, no sláva. Já jsem tady teďko čekal dlouho. I když teda musím se přiznat, bylo na to potřeba daleko méně věcí, než na tam ten stone. Novou kapacitu na ten stone, no rozumíme si. Ale jo, jako prostě to asi trvalo déle. Vidíte sami, že zase se to trošičku zvětšilo a už nám přichází další týpek, který má docela zajímavý afro, takže paráda. Už nás asi teda 5 a vidíte sami, že tady máme teda iron, takže to je fakt jako super, že už máme zase nové věci. Jenom teď mi ale řekni, jak teda ten iron, jako co s ním, tady je ore pickax, allow collecting ore, upgrade to increase the amount of ore yet, to get. OK, ale potřebujeme na to Sharp X a Sharp X získáme po workbenchi číslo 3. Aha, OK, tak v tom případě potřebujeme upgradeovat a workbench, jo. Ten je teda docela levnej, takže ten by měl být celkem jako jednoduchý. A potom bychom teda šli na ten Sharp X, což bychom teda měli mít teda silnější sekeru. A potom bychom možná mohli mít lepší teda krumpáč a už by to mohlo být daleko lepší, zase trošičku rychlejší. No, doufám v to, že to půjde zase rychleji, když koukám teďko, jak je zase víc, tak to je úplně o něčem jiným, kámo, jo. Prostě zase to jede rychleji, takže jo, já jim důvěřu. OK, super, krafťák je vylepšený, má to takovouhle krásnou malinkatou cedulku, takže super. A co dál? OK, máme tady teda už něco odemknutýho, počkej, pickaxe, jasně, sharpex, za 60 a 72 kamene, instantně beru, kámo, potřebujem lepší sekerku, jenom teda možná jsem si mohl přečíst ten popisek, nevím, co tam bylo v tom popisku, za to se omlouvám, ale no, když tak si to můžete přetočit do zpátku a pozastavit si to a přečíst si to, sorry, no, omlouvám se, jsem prostě demen. Sekerka je tam, easy, tak teď se hodně zvědavý, jak to bude rychlý, kámo, teďko jsem fakt zvědavý. Máme 14 kapacitu na dřevo a týpek rovnou to tady nějak nakopal a má tam 6. Počkej, ale já nevím, jestli tam byly teda dvě dřeva nebo ne, já nejsem si jistý. Ale nevadí, OK, hele, tak pojďme tím pádem teda koupit už něco jiného, kdy or pickax. Ne, já potřebuji ještě workbench na 4, to si děláš legraci, ne, kolik je potřebuju na ten workbench? Pane, teď to mám 85 a 65, a to jsem za stolik, to je zase dobrý, ale já si ještě teďko upgradeu asi wood storage, aby jsme ho měli větší, jo, protože sice jako jo, 14 je fajn, ale furt je jako lepší tam mít jako větší prostě kapacitu, jo? Kdo říká, že ne, tak je mimo. No, OK, a zároveň bych teda možná production wood bych mohl dát upgradeovat a možná movement speed, ne, já upgradeu asi ještě tohleto, dobrý, nice. Já tohoto se naplnilo jak rychle, čiž to na to, oni už to kraftěj, tak to je dobrý. Tak v tom případě rovnou teda půjdeme teda na něco jiného, na ten workbench, rovnou šup. Hele, 85 a 65, nechoďte furt na ty ryby, oni jak dementi, oni by furt neustále nosali jenom to maso podělaný. Super, krafťák je zase upgradenutý, už tam jsou nějaký takhle věcičky na tom, tak to je super. A v tom případě máme odemknutý teda ten pickaxe už, yes, je tam, tak skvělý, konečně se ho můžeme vykraftit, je to teda pickaxe, který na to potřebuje 32 dřeva, tož je fajn, a 63 nějakýho zase kamení, takže není to nějak extra moc, což je super, ale hlavně je to, že potom a to, že ten pickaxe vlastně uděláme, už konečně můžu minovat nějaký irony, nebo nějaký jiný orečka, no tak to je super, jsem fakt zvědavý jako, co všechno tady potom bude moc zamajnovat, jako, nebo hlavně, teďka mi napadá, kam oni to dají? Dají to normálně do toho stonu, nebo do čeho dají to orečko, jo? To mě teďko celkem zajímá. Je to tam, mám ten pickaxe, dobrý, ale oni sami o sobě asi teda potom nepůjdou, no? Nebo aspoň to teda tak přijde. No nevadí, v tom případě si můžem, aha, koukám, ore storage, OK. Tak v tom případě si jdeme postavit ještě ore storage, což je teda zase další takováhle jako nějaký menší takový sklad, do kterého vlastně oni budou dávat orečka, takže to je fakt super a v tom případě je škoda, že se nemůžu vždycky koukat na nějaký další věci, co bych potom mohl tady craftit, to je jedno. Já si teda dám rovnou asi upgrade, ty koukám za 11, jasně, dobrý. A ore melting speed potom tady pokonce bude, OK, metal melting speed, to bude ještě docela dobrý, to jako tady ještě věcičky, upgradičky. Tyjo, hele,
Ne, že ne, ale náš ostrov se rozrůstá, rozrůstá, rozrůstá. Mně se to fakt líbí, jako jak se mi to tady furt rozrůstá. Ale bude to teda chtít ještě jako podle mě docela dost času, docela dost dílů, než to kompletně jako tady nějak jako doděláme. Skvělý, tak je to tam. Počkej, a toho zvážně jste udělali z toho dřeva a kamení, jo. Trošku málo, ne? Nebo alespoň mě to teda tak přijde, jako to úplně totálně jako mrňavý oproti tomu, co to všechno potřebovalo, no nevadí, no. Takže takhle ještě tam nedal nikdo žádný orečko, jo, jako nikdo se toho orečka vůbec jako nevšímá, což je docela jako celkem čumem, ale tak řešit to nebudu, všichni šli jen zase na ty podělaný ryby. No a co můžeme teda ale dělat dál, můžeme si udělat konečně farmu, jenom když udělám ho house level 3, jasně, pokud je tady ta smeltírna, to potřebujeme farmu na to, to tak já udělám asi farmu, normálně já se asi vrhnu do té farmy, tak dáme to, upgrade zase baráku, jo hele, už tady mám orečko, tak paráda, uděláme teda barák. Jo, ten se normálně hezky upgradenem a potom teda se vrhnem na tu farmu, nadu jsem fakt hodně zvědavý, protože z farmy bude mít zase více jídla a bude to zase všechno rychlejší, takže já se rovnou můžu asi upgradeovat i tohleto, že crafting, ano, a stone mining třeba. Tak kdyby to crafting nebyl tak pomalý, tak už to mám dávno hotový, jako fakt, že třeba toto crafting je zase tak strašně pomalý, to je šílený, no tak, tak. Šup, zrychlí. Máme to, ok, baráček teda samozřejmě větší, takže skvělý. A ok, koukám, že teda mám teda kapacitu už 80, což je pak super. Craft and build, dobře, takže pojďme si něco tady udělat zase. Kde to máme, farmička 95 a 63, dobrý, beru kámo, to není moc. Kámo, jako vážně bude farma tady jako dole v tom rohu, to celkem jako docela zírám, ok, co to bude? Jako vážně, na obrázku ta farma byla obří a tady obrázek prostě malinkatá farbička kámo, mini, jo, to si až to asi země, ne? Já vůbec jsem se těšil na to, že bude fakt velká farma, ještě k tomu všichni na ní kašlou, protože všichni jdou jenom rybařit, Ježíš Maria, všichni prostě jenom jak magoři, furt jenom rybařej. No, bože, ok, nicméně, ale odemkla se nám teda něco, ano, odemkla se nám ještě smeltírna, ale na tu bych asi šel možná až příště? Nebo ne, nebo ještě stihnem dneska, ne, já bych to možná spíš viděl, že ji uděláme až příště. Já do té doby si spíš ty lidi, co tady všude kolem sebe máme, tak já je trošičku jako na upgradeu, pořádně, jo. Potřebujeme ty lidi upgradeovat jako vado, protože oni teďko jako jak šílenci teda vybrali teda všechny ryby, takže to je super, dokonce vybrali i celou, teďko koukám farmu. Za chvilku vyberou všechny ovoce, ty. A, hele, ryby už se už resetovaly, dobré, hele, už tam běží, už tam běží. No a vlastně pokud bychom chtěli potom větší zase věž, tak potřebujeme mít ještě, koukám, ore storage zase vylepšený, ale ten by sam takový problém být neměl, no jako je toho dost potřeba, ale už to není takový velký problém, protože mně přijde, že jako teďko, jakých je tady víc, tak hero jak draci, jo. Hele, já je teda trošičku teďko na upgrade ještě na konci, ať to máme takhle pořešený, či ještě na to, jo, jak je tam máte tu 80, tak můžete upgradeovat, jak chcete. Fishing speed jsme taky upgradenuli, víc už nemůžu dát, oni už šli zase na ryby. Hele, já bych to tady asi ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, máme to zase kompletně vyupgradený. Příště teda uděláme zase nějaký další upgradičky. No a uvidíme, jak se to jako podaří, protože jako spíš to vidím na to, že za chviličku možná i jako bude konec, no, co si budeme, už jako fakt jako pár věcí a jo, už tady je loď a jdeme jinam, no, ale uvidíme. Takže jak, uvidíme se ještě příště a zatím, čus.